Vítám vás v našem studiu, pane Humpolík. Dobrý večer. Máme tak 3 hodiny odpoledne. Tak, ale jako... Pane to rektore, nevadí, to nevadí. No, zeptejte se teda, co jste se chtěl zeptat, teda schválně. Jak se vám daří, jak se vám daří v běžném životě? Jako, myslíte... No, co myslíte? No, asi myslíte, no, v běžném životě já v běžném životě pozoru pana rektora, jak jsem mu třeba o pastelky, jo? No tak takže, jako... No ne, nechci o tom mluvit nějak speciálně. Já vím, vy jste placené, jakože já vím, chápu... Tak po včerejšku nám se narodila dcera a my jsme trošku slavili. Jo, trošku, jako obsáček. No jo, no, trošku, detail. Ne, jako vám do toho nechci kecat, vy jste za to placené, jo, ale... Tak se mi radši teda něco zeptejte pro jistotu, nebo tak kdyby to šlo, nebo takhle... Tak jak Gruba. Se, no, tak jak se máte, co třeba jak se mám? Po zdravotní stránce... No, tak já vím, teďka je ta korona, no to jsem vůbec, no ale už je to tam, roušky, jo, a my... Nouzový stav. Kdy, no právě, no, ale máváme a vyprávě... Já jsem myslel... Tak povězte, přibližte situaci. Já jsem se ptal na váš zdravotní stav, jak se cítíte... Tak to je výborné. Vlastám, hulím. Momentálně. Jako momentálně, nebo... Fungu, jako celé. No, momentálně. V průběhu dne. Já myslím celkově, jako třeba... No celkově teda no, já bych to zkonkretizoval. No. Třeba, já nevím, jak se cítíte do prdele, ne do... Tak jak se cítím do prdele? V prdeli se necítím dobře. Tam to je špatně. Tam se cítím velice špatně. Tam mě nežiňte. Pane rektore, ale vám se... Přiznete to, vám se klepou pastelky. To tak, co mám no, dělat? Já vím, vy jste říkal nějaké večírek včera.